Čau, zítra budu dalšího videa. Dneska budeme řešit pornotek. Budu vám odpovídat na otázky, které jsou spojené s pornem, se sexem a s takovýma pičovinama. Budu upřímnej. Takže jestli řeknu nějaký hovna, věřte na to, prostě jsem upřímnej k tomhle videu. Čau. A jestli si žijete nějakou zvěnu a šum, tak se omlouvám, ale mám zaplou za prvý větrák, protože tady nachcípnu a mikrák mám takhle jakoby trošku nějak divně od sebe, takže když mluvím takhle, tak je to super, ale když mluvím takhle, tak je to divný, takže sorry za to. Tak jo, sešlo se 60 komentářů pod statusem a 120 lajků a začnu první věcí, která mi tady vyjede od Claire Dimerit. Díval ses někdy na porno s kamarádem nebo kamarády? Díval jsem se na porno s Lukášem a bylo to docela nedávno a koukali jsme na totální sex, což bylo předabovaný porno, asi německý. A pičo, vidím na zdi pavouka, kurva. Oblíbená stránka na porno a kategorie e-porner a teen. Když jsi se naposled na porno koukal, dneska ráno. A máš rád lesbičky? Ano. Díval ses někdy na porno, kde si srali do držky? Viděl jsem porno, kde si strkal dildo do penisu. Takže hovna jsou jenom trošku. Něco hroznýho. Natočil bys si za 100 000 porno s mužem? Asi ne. To zase jako takhle ne. Nechtěl bych být prcanej do prdele. To fakt jako ne. V kolika jsi viděl první porno, jaký to bylo se slonem? Běž do píči, jo? Slon byl dobrý, vole. Už si točil nebo chtěl točit porno? Jako netočil, nedá se to tak říct, ale nevadilo by mi ho točit, že jo. Jsou za to prachy, ale zase nejsem namakanej píčus, takže bych nemohl točit porno ani. Přistihla tě někdy mamka u porno, nebo třeba viděla, že máš porno historii? Moje mama na můj komp nechodí a nepřistihla mě nikdy při pornu. Vždycky jsem byl tak špionek, jsem byl dobrý jak svině a nikdy mě nikdo neviděl. Jak často se díváš na porno? Několikrát denně. Stahuješ nebo online? Mi přijde úplně píčovina to stahovat. Dneska už je tolik free stránek, kde máte Full HD porno v 60 fpskách, například jako je e-porner, product placement, který není proplacený. Tak proč bych si to do píči měl stahovat? Máš rád takovýto tvrdý porno nebo pohodový? Nevím, nějak mezi. Zase až tak tvrdý, že já pičo, prostým pičo, já tě rozkopu hlavou pičo. Takýhle jako rád nemám, ale takový to zase... Pojď do mě pomalu a já ti ho neufiknu. To je taky jako divný taky, no, takže to taky ne. Něco mezi. Díváš se na hentai? To mě nějak nikdy nechytlo. Nikdy jsem nepřišel na tu chuť toho anime a hentai a taky ty japonský věci. Na to jsem fakt nikdy nepřišel. Takže ne. Máš rád v pornu příběh? Jestli mám rád v pornu příběh, tak většinou je tam takový příběh, že přijde cápek za... Přijde policajt za holkou. Ona řekne, jej, já nemám peníze, mohla bych vám to nějak jinak proplatit. Borec vytáhne čuráka a jedou bomby, že jo, na kapotě auta, takže... Takovej je příběh většinou v pornu, takže... Nebo vole, že přijde nějaký cikán na nějakou porno stanici a chce točit porno. To je příběh jak svině. Použil si erotickou pomůcku. K čemu? Já? Já jsem teplej, nestrkám si dildo do píči, to do prdele. Koukaj na tebe, koukal na tebe někdy při sledování porna basí. A on spí vždycky. Voda. Stříkal si vedle kamaráda kamarádky, bab? Vat, proč bych vedle nich stříkal, kurva? V kolika letech se začal koukat na porno? Ty bič, jak jsme dostali net, 27. Dokoukal jsi někdy porno dokonce? Ne. Já vždycky jako, jak to doděláš, tak ti to přijde nechutný, na co čumíš. Jo, vždycky říkáš, pičo, jo, pojď, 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 a pak, a pak. Oblíbená poloha. Dogy, vole. C-bait. Jak jsi teď vydal video zbytečné webové stránky a bylo tam to porno, kolikrát jsi se nad ním dělal dvakrát. Jak jsi přišel k masturbaci s plyšovým slonem, držte hubu. Tedy opičí. Díváš se na nějaké seriály, Public Agent, Fake Taxi, Czech Casting. Masáže jsou dobrý. Jsi to ty, co točí rychlý prachy. Ty vole, bylo by to fajn, bych byl bohatý jak pí... teda nebyl, hovno. Byl? Vlastně on jim dá peníze, ale pak vydělá šestkrát víc, takže proč ne, že jo? Chytil tě někdo, nikdo, jako je, za čůro mě nikdo nechyt. Jakoby... Jen tak náhodou, jako víš co. Shut up. Sedláček, zvedení to naše porno. Ha, víš chtěl, co? Ne, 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 moje. Moje, ty hajzle. Jestli jsem koukal někdy na nějaký nechutnosti. A myslím, že každý se podíval na nějakou tu kategorii, která je úplně po piči. A asi největší píčovina, kterou jsem viděl. A byl to fakt jako humus. Kdy to dělal do holky kůň. Dělal to do ní kůň, normálně prostě, ona byla na čtyřech a kůň to do ní prostě prášil tím velkým čurákem. To jsem fakt viděl a
Určitě to najdete, když do Google napíšete horse porn. Hele, říkám vám, rule 34, pravidlo internetu 34 je, vole, cokoliv napíšete, něco porn, tak to do píči existuje. Taco porn, řízek porn, PC porn, vole, chili porn, horse porn, dog porn, postel porn, semeno porn, prostě cokoliv do píči dáte před porn, tak to kurva existuje. A já se s vámi loučím. Byla taková píčovina porno, tak nevím ani, proč to youtubeři točí, když jim nebylo ani 18, kurva. Vidím vás, hajzlové, vím, o koho jde, do píči. Jim 15 a točí porno, tak. Co to je? No nic, já se s vámi loučím. A napište mi do komentářů, to mě zajímá, jak, kolik vám je let, jaká je moje věková hranice diváků, protože na YouTube mám napsaný, vole, z 80% dospělí. Z 80% dospělí, ale není to pravda, protože 3/4 lidí si dává fejkový věk, protože, nevím, a já jsem si jaký dával dřív, nebojte se, já jsem si před 18 rokama, jsem si jaký dával, taky nebojte se. Mám tady piču se velkýho kokota, s ním mě slyšíte, ale jak to jde křivě, jak je to divně, ještě fouká vítr. Takže já se s vámi loučím, napište do komentářů, kolik vám je let a tohle je všechno pro dnešní video a čau. Uvidíme se u dalšího videa, který nevím, kde bude. Ještě chci zítra natočit karaoke a chci natočit pozitivní komentáře, takže mám teď strašně nápadů, co točit, ale potřebuji nabít foťák. Takže já se s vámi loučím, čau.